piloty řízení bojových vozidel. Dále podíváme se na výcvik tankových rot v taktické přípravě, kde dneska bude procvičovat útok roty tankové a následně potom skončíme u střeleb z bojových vozidel pěchoty plnou ráží cvičení číslo 3. Hlavním cílem jako u každého praktického výcviku je dále zdokonalovat naše příslušníky ovládání techniky a vyvedení bojové činnosti za každých klimatických podmínek. Tenhle zimní blok výcviku navíc má ten benefit pro nás, že si vyzkoušíme, jak jsme schopni provozovat naši techniku i v extrémně nízkých teplotách, které v současné době panují. Úkolem tohoto cvičení je splnit vlastně nácvik střeleb k třetímu cvičení. Je to vlastně k zdokonalení jejich odbornosti. Jo, musí zasáhnout pěchotu PKT kulometem a potom pro kanon, tam mají kanonové cíle, které musí taktéž zasáhnout. Počet vojáků z naší mechanické roty je tady 7 osádek, což činí 21 vojáků. Náročnost je v tom, že v podstatě vozidla jedou za jízdy. Tím pádem to zamíření na ten cíl je náročnější, než když se střílí cvičení jedna, které je z místa. Podmínky v podstatě při těch střelbách jsou hodně podobné jako u nás, protože my máme danou nějakou terčovou situaci, kterou nám tady nachystají. Takže je mi jedno v podstatě, jestli střílím tady, nebo střílím u nás v Třáslavicích.